Kniha někdejší světové rekordmanky v biatlonu Gabriely Koukalové, kde se šampionka mimo jiné přiznává, že dlouhodobě trpěla poruchami příjmu potravy, vzbudily v Česku diskuzi, jestli ženy patří do vrcholového sportu. Například podle místopředsedy Českého olympijského výboru Zdeňka Haníka žena z principu nechce vyhrávat, ale, cituji, důstojně s úctou remízovat. Opravdu existuje fyziologicky daný rozdíl mezi oběma pohlavími v přístupu ke špičkovým sportovním výkonům, nebo pouze narážíme na ve světě překonané stereotypy. Více za okamžik. Pro a proti Veroniky Sedláčkové. Naše pozvání přijali Barbora Černošková, bývalá vrcholová sportovkyně, vícenásobná mistryně České republiky v synchronizovaném plavání, teď moderátorka České televize. Dobrý den. Dobrý den. A taky Milan Studnička, psycholog, psychoterapeut, rovněž bývalý vrcholový sportovec, na olympiádě v Salt Lake City zastupoval Českou republiku v týmu bobistů. Dobrý den i vám. Dobrý den. Tak já se nejdřív zeptám vás obou na tu otázku, kterou jsem v podstatě už položila v úvodu, ale samozřejmě zajímá mě váš názor. Žádám o stručnou odpověď na úvod. Tak paní Černošková, škodí, že nám vrcholový sport, měli by se ho vyvarovat? Tak nějaké následky na vás zanechal? Ono je to těžká otázka. Já vím, že tady mám zastupovat ten názor, že ženy patří do vrcholového sportu a samozřejmě... Svůj názor tady máte zastupovat jako bývalá vrcholová určitě. Sportovkyně. Tak. Ale je pravda, že vrcholový sport prostě není vhodný vůbec pro nikoho. Ani pro ženy, ani pro muže. A pro obě pohlaví je to stejné. Rozdíl tam nevidíte v tomhle úplně? Určitě ne. Tak a co si myslí Milan Studnička? No to, že škodí jak mužům, tak ženám, tak po to bych se podepsal. A jediný rozdíl, který vnímám, je v tom, že muži z principu soutěživí jsou. Proto v tomhletom ohledu jim tolik neubližují osobnostně. Kdežto ženy soutěživé nejsou a musí se to naučit. A to je právě ten rozdíl, o kterým jsem mluvil a píšu o něm. Proto jim to škodí o něco víc, protože i osobnostně je to mění. A to je velká škoda. Skoro se bojím zeptat, ale později se zeptám, jak vás poškodil vrcholový sport, vás oba. Připadáte mi teď docela v pořádku, uvidíme. Ale zazněla tady taková zajímavá věc, paní Černošková, že ženy nejsou z principu soutěživé, říká Milan Studnička, zatímco muži jsou. Takže když se ženy dají do vrcholového sportu, tak je to osobnostně změní. Asi k horšímu, chápu to asi dobře tak. Připadá vám to, že vás to osobnostně změnilo, že ženy jsou takové nesoutěživé? Nepřipadá mi to tak, určitě ne. Já jsem soutěživá od, co si pamatuju, od dětství. Mám 3 děti, 2 dcery. Jedna je, řekněme, méně soutěživá, ale druhé jsou 3 roky a ta je prostě soutěživá od narození. A určitě bych neřekla, že nějakým způsobem bych se tu soutěživost musela učit. Je to tedy, řekla byste spíš, když to uvádíte na příkladu vašich dcer, případ od případu? Určitě, samozřejmě. Já si myslím, že ta dělící čára mezi tím, kdo patří nebo nepatří do vrcholového sportu, nebo kdo je soutěživý nebo ne, určitě není mezi pohlavími, podle mého názoru. Je to prostě spíš taková vlnovka mezi jednotlivci. Pane Studničko, tak... Slyšel jste názor ženy, bývalé sportovkyně, jasně. Matky? Já jsem ho slyšel samozřejmě. A... Asi ne teď poprvé. Jasně, ho slyším velmi často. A tam je fakt rozdíl v tom, že teď posuzujem, že je starší holčička, mladší holčička, ale už nevnímáme to, jak ohromně se ty děti vzájemně ovlivňují. A pokud je třeba starší bráška, sourozenec nebo starší sestřička, automaticky ty mladší holčičky se snaží dorovnat těm starším a proto velmi často třeba holčička, která má staršího bráchu, je nebývalé ambiciozní. Nebo starší sestřičku. Takže proto jako nevnímáme vlivy sourozenecké, které jsou strašně podceňovány v tom, jak dalece nás ovlivňují. Když třeba já hodně pracuji ve školkách, přednáším ve školkách a to jsou fakt stovky školek, kam jezdím. A ty učitelky mi říkají dnes a denně. Když kluci jsou nemocní, tak je to pohoda, ty holčičky jsou úplně jiné. V momentě, kdy jsou tady kluci, tak se to rozjede úplně jinak. A každá maminka, která má třeba více dětí a mají chlapečky a holčičky, tak vnímá, že s těma klukama to prostě je trošku jinak.
Tedy, že ženská přirozenost, chápu to dobře, podle vás není soutěživá, ale ženy už od malička, tedy i holčičky, reagují na své okolí. Přesně tak a snaží se mu dorovnat a vyrovnat. A svět, ve který žijeme, je bohužel plný konkurence, potřeby. Tedy mužský. Přesně tak, je mužský, je to hrozný. A my potřebujeme, já to fakt vnímám tak, že potřebujeme právě tu krásný protipol té ženské laskavosti, něhy, té rovnováhy. A to je to, co ta žena do toho života vkládá. A v momentě, kdy i ta žena bude jako vrcholně soutěžit, ale ve všem, teď nemyslím jenom vrcholový sport, je to i biznis, kdekoliv, tak kde potom to vyvážení tady té rovnováhy není? Paní Černošková, zamýšlela jste se někdy nad tím tak, že jste třeba byla soutěživá nebo vaše dcera, protože je k tomu vede a vás k tomu vedlo okolí, že kdybyste nemusela soutěžit, kdybyste nežila ve světě, který primárně ovládají muži, takže byste na tom byla líp? Nemyslím, že bych na tom byla líp a nemyslím, že zrovna konkrétně říkat, že za každých okolností se ty děti ovlivňují tímto způsobem. Nemyslím si, že je to pravda. Já mám prostě kamarádky, které mají také dcery, třeba dcery dvojčata, takže se ovlivňují navzájem. Jedna není starší, nebo když nepočítáte ty vteřiny při narození. Jsou prostě soutěživé od narození nebo od doby, kdy začaly vnímat svět a samozřejmě, že je to tak, že každého z nás ovlivňuje nějakým způsobem okolí, ale když to vezmu do důsledku, tak jakým způsobem třeba žiju teď, mě nikdo soutěžit nenutí. A stejně to dělám ráda, mám z toho radost. Ale teď už ne úplně v tom vrcholovém sportu, ale kde třeba? No tak pan Studnička říkal, že je to otázka i toho, jak se ženy musí chovat v biznise nebo v nějakých jiných oblastech. To znamená třeba v práci nebo v nějakých oblastech, kde prostě taky se rozhoduje o tom, kdo získá třeba lepší práci nebo kdo má zajímavější nabídku. Mě to baví. Na to, pane Studničko, existují nějaké analýzy nebo k tomu přiložené studie, které jsou exaktně provedené na větším počtu respondentek a respondentů, které by dokládaly nebo dokládají, že ženy jsou fyziologicky jiné než muži, pokud se týká soutěžení, že jsou nesoutěživé a jenom okolí je k tomu nutí? No fakt, víte, ono, ty analýzy, já si pamatuju jednoho našeho pana docenta, který už na přednáškách říkal, že důvěřuje jenom těm výzkumům, které si sfalšuje sám, říkal to s velkou nadsázkou. Počkejte, na tom je založená celá věda. No a právě ta věda je to, co je tak rozporuplné, že celé studium psychologie je postavené na tom, že jedna teorie popírá druhou, jo, a to je vlastně celé studium psychologie, takže... Vy jste psycholog a nevěříte vědě? Přesně tak, já jsem psycholog a když vidím to, co všechno jsme se museli učit a kolik rozporuplných teorií jde proti sobě a kolik rozporuplných psychoterapeutických směrů popírá jeden druhý, takže... Proto spíš jsem fakt ze stance selského rozumu a spíše se ohlížet do dávné minulosti, kde byli fakt velcí myslitelé, ať to byl Lao Tse, Platon a tak dál, kde je daleko více moudra než v těch současných výzkumech. A z čeho tedy vycházíte? Ze selského rozumu říkáte, ale mě by zajímalo, kde se vzala ta úvaha, že ženy nejsou soutěživé. Z principu ani nemohou být. Zkuste se fakt podívat i na chování třeba lidoopů, to je nádhera, o našich nejbližších příbuzných. A máte samci... tady dvě ženy ve studiu, pozor. Ale úžasné ženy, to jo. No tak jako já nechci, abyste mě chválili, já se ptám. Ano. A teď ten opravdu, myslím, vědecký názor na to, jestli ženy nejsou soutěživé, kde se vzal. Vy jste psycholog. Ano. Ano. Proto se vás ptám. Chlap má v sobě rivalitu, protože potřebuje si dokázat, kdo v té společenské hierarchii mužů bude na vrcholu. Proto ten chlap soutěživý je. On si to potřebuje dokázat, že je lepší než ten druhý. Ta mužská hierarchie je proměnlivá. Proto třeba starší muži už jsou schopni uznat ty mladší, když jsou v něčem lepší. Ženská hierarchie není soutěživá. Když se podíváte na přírodní národy, tak je krásně vidět, že mladší žena automaticky uznává tu starší a jdou krásně za sebou. Proto žena v sobě nepotřebuje mít rivalitu, protože s čím má bojovat? Ona má své pevné místo, má mít své pevné místo a jak stárne a zraje, logicky stoupá na té přirozené hierarchii. Jen se podívejte, na koho je více vtipu, jestli třeba na tchány nebo na tchýně. No, vtip bych se úplně neříkal. Ale ne, já chci jenom říct, že vlastně žena, čím je starší, automaticky vnímá, že má ten mandát jako zasahovat těm druhým do života a poradit, že to není špatného. Protože cítí, že na té ženské hierarchii roste. Když děláme třeba jenom dotazníky v rámci firem, kde často školím, tak vnímám, že starší žena má velký problém uznat tu mladší v rámci práce. Přijde mladší manažerka a ta starší prostě... A může ne?
Muži, když uznají, že ten chlap je v něčem lepší, tak ho uznají, nemají s tím takový, právě proto, že v sobě mají tu soutěživost a tu rivalitu. Tak. A to jsou takové niance, které fakt, když člověk vnímá a chce je vnímat, tak to vidí. Proto... A já se zeptám paní Černoškové, jestli tady to takto vidí? Já to takto, nezlobte se, rozhodně nevidím. Když se dívám na svět kolem sebe, tak v mém světě rozhodně nemá starší muž, není schopen bez problému uznat mladšího muže, když vidí, že je v něčem lepší. Já v takovém světě nežiju. Naladili jste Český rozhlas Plus, kde diskutují psycholog, psychoterapeut Milan Studnička a televizní moderátorka, taky bývalá vrcholová sportovkyně Barbora Černošková. Posloucháte Pro a proti. Dva hosté, dva různé pohledy. Každé všední dopoledne po 9:30 na Plusu. Teď zacituji vás, pane Studničko, z jednoho nedávného rozhovoru. Žena, která je zaměřená na výkon, nemá takovou radost ze života, protože je na výkonu závislá. A zeptám se Báry Černoškové, jestli tedy má pocit, že nemá takovou radost ze života, protože je závislá na výkonu. Protože vy jste sama říkala, že jste soutěživá nejenom v tom sportu, ale teď třeba i v práci. Tak a jestli vás to nějak neomezuje? Já nemám ten pocit, že by mě to omezovalo. Já vůbec se vám přiznám, že nerozumím téhle debatě. Samozřejmě jsem četla články pana Studničky, dívala jsem se na rozhovory, takže znám názor pana Studničky, ale prostě se s ním nemůžu ztotožnit. Já nemám pocit, že by mě moje soutěživost brala radost ze života. Já mám prostě ze svého života radost a soutěživost je součástí mého života. Mm-hmm. Pane Studničko, Martina Navrátilová, Barbora Špotáková, Štěpánka Helgertová, Ester Ledecká a určitě mnoho dalších. Velmi dobré sportovkyně. Řekl byste, že jim nějak ublížilo, že byly ve vrcholovém sportu? Víte, já ani jednu z nich o sobě neznám, takže těžko můžu hodnotit. No, ale obecně říkáte, že ženy jaksi nejsou soutěživé a že jim ublížuje, když soutěží. Se na to ptám. Já se k tomu musím vrátit. Tam jde opravdu o princip. Pokud má žena radost z toho, co dělá, a netouží po tom výkonu, tak ať si dělá fakt v uvozovkách, co chce, je to v pořádku. Když bojujete o medaile, jak chcete netoužit po výkonu. A právě to je ten rozdíl. Pokud totiž bojuju, tak už je tam ten prvek toho soupeření, toho chlapství a tím pádem se obrovsky zvyšuje napětí. A to je právě to. Pokud je tam ta radost, tak si člověk opravdu může dělat jakýkoliv sport chce, protože v tom má radost. On si prostě užívá ten sport, když prohraje, uzná toho lepšího, směje se dál a je to vlastně v pořádku. V momentě, kdy tam je ten touha vyhrát, tak logicky, když nevyhraju, tak je mi daleko hůř. A právě zase, když se vrátím teda zpátky ty rozdílnosti, tím, že muži v sobě přirozeně tu rivalitu mají, tak jsou schopni lépe... Říkáte vy. Dobře, říkám já. Protože jsem se ptala na ty exaktní studie, to jste řekl, že nejsou, že je to selský rozum, takže je to váš. Já ten výzkum asi udělám, protože už to je... Dobře, budu první, kdo si ho přečte. Takže chlap... takže muž je schopen, i když se rozbrečí na mistrovství světa, tak si tolik nespojuje svůj neúspěch se sebehodnotou. Když to žena, když je takhle zaměřena na tu výkonnost a na ten výsledek, tak logicky, když potom neúspěje, tak si to více spojuje s tím, že není dost dobrá. A to je vlastně to, co ženy často trápí. Já dělám psychoterapii, mám tolik klientek a chodí za mnou s tím, že se necítí být dost dobré. Dost výkonné doma, v práci, dost dobré maminky a pořád vlastně žena je z toho nespokojená, nešťastná. Že? A není to chyba žena, ale zase toho chlapského světa, který oceňuje výkon, výsledky a ne tu laskavost, tu jemnost, tu něhu, spolupráci, to se prostě nenosí. Vnímáte to tak, že byste, a teď se ptám na tu vaši zkušenost, jak jsem slíbila na začátku, že se na ní paní Černošková zeptám, že jste ztrácela třeba sebehodnotu nebo vám nějak tedy ublížilo, že jste byla ve vrcholovém sportu, když jste se tady oba na začátku shodli, že tedy neprospívá nikomu, tak v čem byl zejména špatný pro vás, nebo ta zkušenost negativní? Pro mě vzhledem k tomu, že mám za sebou zkušenost z estetického sportu, což je sport, který je prostě vyčleněný z těch, řekněme, branek a vteřin, je to sport hodnocený body, tak pro mě nejhorší zkušenost z toho sportu je, že i když jste v něčem lepší, tak nevyhrajete, protože vás hodnotí jiní lidé a ti můžou mít nejrůznější pohnutky, proč a jak vás hodnotí. Ale když si vezmu třeba atletiku nebo když si vezmu nějaký jiný sport, kde opravdu rozhodují o vašem úspěchu či neúspěchu vteřiny,
tak je to přece úžasné, že se můžete tímhle způsobem poměřovat. Já, i když mám samozřejmě negativní zkušenosti ze svého sportování, tak obecně to beru velice pozitivně. Prostě ten sport mě toho mnohé naučil a myslím, že je vynikající průpravou do života. A že byste měla problém se sebehodnocením, třeba i proto, že jste dělala, jak jste sama řekla, ten estetický sport, to synchronizované plavání, tak nezapůsobilo to na vás negativně a nezůstaly tam nějaké stopy právě v tom, že byste si míň věřila, protože vás okolí hodnotilo tedy nejenom kvůli sportovnímu výkonu, ale kvůli tomu, jak vypadáte? Já nemůžu říct, že bych si míň věřila nebo málo věřila a že je to důsledek mého vrcholového sportování. Samozřejmě nejsem psycholog, nejsem psychiatr, byla jsem u psycholožky zatím jenom jednou, ale jak to tak vidím, tak bych možná měla začít teď po tomhle pořadu. Proč myslíte? To byl jenom vtip. Aha. To byl jenom vtip. Ale nemyslím si. Nemyslím si, že mám problém se sebehodnocením a pane Bože, tohle, jestli slyší nějací mý kolegové, tak se musí smát v autě. Myslíte muže? Ano. Proč muži? Ženy se nesmějí? Já vím, že muži teď poslouchají. Tak možná i nějaké ženy, si troufnu tvrdit. Ale je zajímavé, já tady totiž mám výsledky jedné francouzské studie, provedené mezi vrcholnými francouzskými sportovci. A tam je to, co říká Barbora Černošková, v podstatě doložené, protože tady se píše, že úzkostmi trpí skoro polovina žen v estetických sportech. Jako je třeba synchronizované plavání nebo krasobruslení. Gymnastika. Moderní gymnastika, to je úplně. Ale týká se to i mužů. Ale třeba zažilo depresi nebo úzkosti méně než 5% v těch, řekla bych, závodních disciplínách podle této studie. Právě třeba v atletice. A tady mají větší problém muži podle té studie. A hlavně muži mají problém v zápasnických kategorií. Problém s váhou vždycky. Problém s váhou. No a já narážím na to, jestli tedy my se tady netočíme v kruhu, protože rozdělujete, pane Studničko, ženy a muže jako nějak fyziologicky rozdílné. Ale přitom jsme v podstatě stejní v tom, jaký máme, použiju sportovní terminologii, tak na branku, ale třeba se to liší disciplína od disciplíny, případ od případu, člověk od člověka. Ještě jiný příměr. Já teď školím už několik let v bankách a je tam krásně vnímatelné. A to fakt to je, tam udělat studie, otázka pro několika týdnů, kde je celá řada soutěží, non-stop soutěže, co se musí, kolik prodat, jak prodat. A dělal jsem si tam anketu, když se ptáte mužů, je to motivuje k tomu dělat větší výkonnost. Když se ptáte žen, jsou to úplně deprimované. A to prostě to je tak úžasné, jak ty ženy na těch pobočkách, oni prostě by to v pohodě tu práci dělali. V momentě, kdy jsou nuceny soutěžit s kolegyněma, jsou na tom závislé jejich platy, jestli ta udělá víc smluv než ta druhá, automaticky to zvyšuje napětí v tom kolektivu, zvyšuje to tam tu řevnivost, tu nesnášenost mezi ženama, když to chlapi se hecujou. Je to fakt rozdíl a kdo ho nechce vidět, tak ho nevidí, ale ten rozdíl je enormní. Ještě jednu věc a znovu opakuji tu otázku. Jestli tedy, co se týká vrcholového sportu, pane Studničko, se zbytečně zaměřujeme na nějaké možná neexistující rozdíly mezi muži a ženami, ale měli bychom se zaměřovat na individuální osud jednotlivých lidí, disciplíny a na to, jak je vnímají lidé, kteří v nich chtějí, řekněme si otevřeně, chtějí uspět na té nejvyšší úrovni. Já souhlasím s tím, a to jsem říkal na začátku, že ubližuje jak mužům, tak ženám. Jo, tenhle ten totální tlak na výkon ubližuje úplně všem. A řekl jsem ten drobný rozdíl, že nám o něco víc, protože právě to v nich vyvolá. Jenom si podívejte se třeba na výroky, a já samozřejmě je to individuální věc, ale jenom se podívejte se na výroky jedné české tenistky, která klidně napíše, že má koule na to překonávat překážky. A já si říkám, jestli tohle je výrok hodný ženy. Jo. Já úplně nevím, jestli. A nebylo by na místě změnit ten svět a ten vrcholový sport tak, aby vyhovoval ženám? S tím souhlasím, jako fakt. A ne se dívat na to, jestli na něco nemají, ale prostě jim dát tu příležitost stejnou jako mužům, aby se projevili? Nestačilo by to? Určitě, tam jde jenom o to, aby z tohletoho světa, fakt, aby přibylo pro mě více laskavosti, více spolupráce, více pohody té sounáležitosti mezi lidma a nepořád nějaké konkurence, furt dokazovat si, kdo jsme lepší nebo horší. Víte, co mě to připadá, že muži jsou z vašeho pohledu predátoři, zatímco ženy jsou ty oběti a teďka to trošku vyvažujeme, že když má víc navrch ta oběť, tak je víc laskavosti a když víc predátorství, tak je víc té konkurence. Vnímáte se jako predátor?
No tím, že právě těma myšlenkama přemýšlím a oproti tomu, jak jsem se vnímal nebo jak jsem reagoval, když jsem dělal vrcholový sport a dneska, tak je to opravdu úplně co jiného. Dneska vnímám úplně jiné věci a kdybych mohl vrátit ten čas, tak bych to dělal úplně jinak. Uh-huh. A vnímáte se jako predátor, jako někdo, kdo tady ten svět spíš zhoršuje, když je muž? Tak to jako chlapek. Má méně laskavosti. Jednoznačně vnímám, že chlapi tohle to zavinili, to jednoznačně vnímám. Teď chlapi vymysleli civilizaci, že 5000 let zpátky a ženy mohly volit. No jasně, a ženy mohly volit někdy 1912 poprvé, takže to je fakt hrůznost, kterou vymysleli opravdu muži. Jo. Cítíte to, paní Černošková, že tenhle svět je spíš stavěný pro muže? Že tady těch příležitostí pro ženy není tolik? Tak dobře, já se tak ptám. Já si hlavně myslím, že touto debatou rozhodně k lepšímu světu nepřispějeme. Tak určitě přispějeme k tomu, že si odpovíme na otázky, které se teď veřejně v Česku kladou a uvidíme, k čemu to přispěje ve světě. Ale já jsem se ptala, jak vy vnímáte ten svět. Jestli ho vnímáte jako mužský a jestli třeba ženu opravdu vnímáte principiálně a jste žena jako tu laskavější, empatičtější bytost. Já si nemyslím, že ta dělící čára je mezi pohlavím. Já si myslím, že v obou dvou pohlavích jsou lidé, kteří jsou empatičtí, kteří jsou laskaví a kteří jsou predátoři. A hlavně mě velmi vadí to, že žena, která je nějak klasifikována jako soutěživá, ať už ve sportu anebo v běžném životě, zároveň tady skoro se vylučuje, že může být i laskavá a empatická. Já si nemyslím, že mám nějak mnoho jako dobrých vlastností, ale určitě empatii mezi ně počítám. Takže moje soutěživost přece neznamená, že nemohu být empatická a velmi mi vadí to, že když se o mě mluví jako o soutěživé ženě, tak mě to nějakým způsobem stigmatizuje, že by to snad mělo být špatně. Ale není. Já jsem prostě soutěživá, mám soutěžení ráda celý život, soutěžím i když mě nikdo nenutí a zároveň doufám, že jsem vlastně. Ale předpokládám, že z toho máte radost. Ano, ale, no ale to je ono, o tom já celou dobu mluvím. A myslíte, že ženy, které se jmenovala ve vrcholovém sportě, z toho radost nemají? Pokud tam hází raketou, pokud prostě nadává, takže si to fakt ani chlap nemůže už poslechnout, protože tak přece to už je někde za hranou. Tam jde o to, že se fakt člověk, když už děláte sport, kultivuje osobnost. Já s tím jednoznačně souhlasím. Pohyb, radost pohybu, radost toho být někde s kamarádama, zasoutěžit si v čemkoliv, ale v momentě, kdy v tom je ta napětí, to zloba a tyhle ty věci, tak to je to, o čem já celou dobu mluvím. Ale zdá se, že to asi Promiňte, ale když někdo nadává na kurtu, tak to prostě znamená, že je v něm zloba? Jako to, no, laskavost to určitě není, nebo radost. A nemůže to být, tedy já nechám dokončit větu, protože asi něco jiného by to mohlo být, co by to tedy mohlo být. Ano, já prostě si myslím, že je to nějaký projev, prostě, který děláte při tom sportovním výkonu. Každý reaguje při tom sportovním výkonu nebo při nějaké situaci nějaké. Já třeba teď momentálně mám před očima Petru Kvitovou, když zvítězila v Madridu, nebo teď, když vítězila na těch posledních čtyřech turnajích, tu obrovskou radost, že vyhrála. Konec konců sama Petra Kvitová řekla, že miluje finále, že miluje ty boje ve finále. Proč by to mělo znamenat, že je v ní něco špatně? Proč? Já neříkám, že nerezignujte, řekněte, co to znamená podle vás. Neříkám, že je v člověku něco špatně nebo ženě. Já říkám, že je špatně v době, ve které žijem, to, že nás nutí se porážet. To je to, o čem tady celou dobu mluvím. Já si myslím, že ten život je strašně krátký na to, aby jsme pořád museli dokazovat jeden druhému, že jsme v něčem lepší. Znamená, že to platí pro muže i pro ženy. Samozřejmě, ano. Stejně tak ano. K tomu, když se dostaneme, že to platí pro muže i pro ženy, tak já jsem nadšená a jdu na kávu. Takže super. To je prostě tak, vrcholový sport škodí stejně mužům i ženám. My jsme se cyklicky vrátili k tomu, co jsme si tady řekli. Ale dali byste svoje děti na vrcholový sport, pane Studničko? No, kdybych měl dceruško, určitě ne. A i svého syna učím jenom, aby měl z toho radost. A proto, když třeba prohrávají, tak vnímám, že mu to neubližuje, protože si to užívá, že dělá ten sport. A chce vyhrávat? Chce, ale nebojí se prohrávat a umí prohrávat. A to je strašně důležité. Ale tak. To je přece důležité proto, abychom se snažili změnit ten přístup těch trenérů, aby tímto způsobem to fungovalo.
aby ti trenéři byli erudovaní, aby měli lepší přístup k těm dětem, ale ne přece jenom k ženám. Vždyť přece existuje spousta příkladů, že mužům ten špatný trenérský přístup také škodí a že ten tlak, který je na ně vyvíjen, tak je enormní. Podívejte se třeba na to, jak to funguje v profesionálních soutěžích v Kanadě, kdy ti mladí chlapci míří do NHL a spousta z nich, protože není schopna unést ten tlak, tak propadá třeba alkoholu nebo drogám. S tím naprosto souhlasím. No, proto dělám tolik školení pro trenéry, aby ani kluky netlačili do těch šíleností, do těch výkonů. Je to fakt o radosti, o pohybu, o spolupráci. To ale popírá v zásadě tu tezi, kterou jste začal, pane Studničko, že se v tom nějak líží muži a ženy. Tak já se vrátím těm malým chlapečkům. Chlapečkové během jednoho jediného dne vygenerují desítky soutěží. A fakt to je jenom princip jejich hierarchie. A jak víte, že ženy ne? No ne? Počkejte. Kdo má... Tady Barbora říkala, že od malička je soutěživá, že dobře, jí to nikdo neučil. Já vám teda garantuju, že během následujících dvou let obejdu desítky či stovky škol, udělám tam statistické a potom z toho udělám teda ten výzkum, kdy ukážu, že chlapci jsou soutěživější než holčičky. A já věřím, že jestli nás poslouchá teďko nějaká paní učitelka ve školce, tak říká ano, ten pán má pravdu. Možná i pan učitel ve školce nás učitel, teda poslouchá. Protože tak, tak to je. Tak a ještě tu poslední otázku a velmi rychle požádám, protože jsem se Barbory Černoškové nestihla doptat na to, jestli svoje dcery dává na sport a jestli by tedy jako mohly skončit ve vrcholovém sportu. Nejsem si jistá, jestli to udělám, protože můj muž je bývalý reprezentant basketbalu, já mám za sebou taky vrcholový sport a vím, že to prostě není pro každého, takže nevím. Uvidíme, co přinese čas, jakou studii a kam půjdou dcery Barbory Černoškové, bývalé vrcholové sportovkyně, vícenásobné mistryně České republiky. I syn, prosím. A syna, pardon, já bych opomněla, tak máme to genderově vyrovnané. V synchronizovaném plavání dodám, teď moderátorky České televize, mluvila jsem taky s Milanem Studničkou, psychologem, psychoterapeutem a rovněž bývalým vrcholovým sportovcem. Díky. Naschledanou. Děkujeme, naschledanou. Pěkný den přeje Veronika Sedláčková.